naši nevinou, pan vedoucí byl hrdinou, když po obědě začal prodávat. Měl jazyk mlštný jako bič a já byl z něho celý pryč a toužil jsem se prodavačem stát. 5 deka, 10 deka, 20 deka, 30 deka, kilo chleba, kilo cukru, jeden rolík, jedna deka, všechno máme, co do sebe, obchod vete, jen si račte říct. 4 kila, 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo, navážíme, zabalíme, klaníme se, to by bylo, prosím, pěkně mou nechat o 11 deka víc. Já nezapomněl na svůj cíl a záhy jsem se vyučil a mohl bejt ze mě prodavačů král. Jenomže jak běžel čas, náhle zaslechl jsem hudby hlas a zde nadání na jevišti stál. I když nejsem králem zpěváků, teď zpívám s Bartou.